Miloslav Švandrlík Zlý trpaslík Otomar Burešovi se zase stěhovali. Je zbytečné vypočítávat pokolikáté, protože na tom nezáleželo ani Dominiku Burešovi. Trochu umělci a z větší části dobrodruhovi. Jeho podnikatelská duše nenašla nikde dost prostoru pro splnění svých představ a tam, kde působil, se vždycky časem navršily problémy jako haldy hlušiny v okolí dolu. Tentokrát ovšem Dominik kde koho překvapil. Místo, které si vybral pro následující etapu svého života, se nikomu nejevilo jako příliš atraktivní. Dobrodruh se stal kastelánem na málo známém hradě Teplín. Jehož odlehlost od známých výletních tras byla zřejmá. Co vlastně chce Budeš na téhle ztracené vartě podnikat? Nebo snad už je unaven a chce si po letech dramatického života odpočinout? Ani Dominikova žena Světlana nebyla příliš nadšena. Věřila sice v manželu v talent, ale představa, že se bude kdo ví jak dlouho nudit na zapadlé vesnici, ji doháněla téměř k zuřivosti. Neuspokojovalo ji ani to, že hrad byl v dobrém stavu a Burešovi se mohli okamžitě nastěhovat do krásného čtyřpokojového bytu. Kam si mne to zavlekl? Vybuchla opřena o barokní komodu. Co máš vlastně v úmyslu? Chceš, abych tu umřela nudou? Nebo bys raději viděl, kdybych ti utekla někam, kde jsou parfumérie, kadeřnice a švadleny? Podívej se z okna, poradil Vidíš tu malebnou vesničku pod skálou u řeky? Cítíš tu vůni lesů? Týdenní rekreací bych tady možná snesla, připustila. Ale vyhlídka na delší pobyt mě upřímně děsí. Protože nevíš, co z toho zapadákova do roka udělám, řekl. A teď mě omluv, musím jít do knihovny. To myslel Dominik naprosto vážně. Za několik minut už soustředěně studoval kroniku Hradu Teplína a hledal, čeho by se ve své činnosti mohl zachytit. Zajímavých motivů se nabízela celá řada. Zaživa zazděná dcera majitele panství, která navázala známost s bezvýznamným zemanem, soukromá mučírna podivinského rytíře, jen si liboval v utrpení mladých vesnických dívek, zamilovaný mnich, O jehož záhadném skoku do hradní studny se dokonce vyprávělo několik verzí, nebo urozená travička libující si zejména v rulíku zlomocném. Po zvážení všech možností si však Dominik vybral příběh o zlém trpaslíku Otomarovi. Tento skřet, měřící sotva 60 cm, byl zlým duchem hradu Teplína. Pan Ondřej z Teplína a Hněvsi ho koncem 16. století přivezl z výpravy do Orientu a věnoval ho své ženě Johance. Ale představa, že Pidimuš bude plnit úlohu rostomilého obveselovatele, panstva se brzy zcela rozplynula. Otomar byl zlý, zarputilý a zlomyslný. Svou paní kousal do nohy, na hosty vyplazoval jazyk, a jeho zvláštní zálibou se stalo kažení jídel. Přidával ocet do polévek, cukroval vonící pečínky a do parádních dortů sypal pepř nebo sůl. Pan Ondřej bral bohužel toto uličnictví na lehkou váhu. A to se mu nevyplatilo. V době, kdy byl hrad obléhá nepřáteli, se projevil Otomar jako skutečný netvor. Za temné noci opustil svého chlebodárce a přeběhl na stranu dobyvatelů. Tajnou chodbou přivedl nahrad skupinu ozbrojenců, která pak otevřela hlavní vchod a vpustila nepřátelské vojsko na nádvoří. Otomar si tím nijak nepolepšil. Zakousl ho hafan pana Ondřeje ve chvíli, kdy se posmíval poraženým obyvatelům Teplína. Nikdo ho nelitoval. A i kronikář psal o trpaslíkovi velice pohrdavým tónem. Ale Dominiku Burešovi se tenhle starý příběh zvlášť zalíbil. Vzpomněl si totiž při četbě na známého Liliputána Libora Kadlečka, jenž byl v Praze oblíbeným hostem v každé společnosti. Sršel vtipem a nikdy mu nedělalo potíže provést nějakou lumpárnu či taškařici. Vlastně ho to živilo. Občas ho zavolali z Barandova, aby se myhl v nějakém historickém filmu. Ale z toho by nevykrmil ani své 25-kilové tělíčko. Potřeboval přátele a dovedl je náležitě pobavit. Ano, potřebují kadlečka, řekl si Bureš. A hned se za Liliputánem rozjel. Svěřil se mu se svým záměrem a nebyl problém ho získat. Libor byl dokonce Dominikovým nápadem nadšen a protože pouta, která ho spojovala s Prahou, měla do pevnosti hodně daleko, souhlasil s okamžitým odjezdem do Teplína. Teď se nesmělo nic pokazit. Především bylo nutné, aby se o Liliputánově přítomnosti nikdo nedozvěděl. Burež ho ubytoval vedle knihovny kde měl veškeré pohodlí a mohl případnou nudu ubíjet listováním v hodnotné literatuře. Pak se dala do práce Světlana Burešová. Měla za úkol spíchnout pestré trpasličí šatičky s nezbytnou špičatou čepičkou. Zhostila se svého úkolu na jedničku. A spokojen byl nejen Dominik, ale i Lilipután, který se po oblečení šatiček, dlouho zálibně prohlížel v benátském zrcadle. Takhle pěkně jsem nevypadal ani v jednom filmu, tvrdil. Vždycky mě odbili tak, že to poškozovalo můj herecký výkon. Tady si to nemůžeme dovolit, řekl Dominik Bureš, protože tvé zjevení musí lidi šokovat. A taky šokovalo. V ten den se začalo o hradě Teplíně znovu vzrušně hovořit a téměř zapomenutý objekt se náhle opět odstl ve světle veřejného zájmu. Dominik Bureš provázel hradními prostorami jednu z nečetných výprav, které se rozhodla pro krok do neznáma. Ostatní, kteří pokračovali po oblíbených trasách, je třeba pochopit. Chlubit se doma. Byli jsme na hluboké, nebo prohlédli jsme si Zvíkov a Orlík, zní podstatně vznešeněji, než se rozpomínat na neznámý hrad a pokoušet se vyslovit jeho jméno. Dominik Bureš se snažil upoutat nudící se konzumenty historických lahůdek, ale příliš se mu to nedařilo. Pak se ale stalo cosi, co všechny doslova šokovalo. Ve chvíli, kdy nuda dostupovala vrcholu a návštěvníci se dohadovali, kam zajedou na oběd, se ozval silný šramot. V zápětí znitra ozdobného krbu vyrazil trpaslík. Přesně takový, jakého znají všichni z pohádek. Lidé skoprněli úžasem a někteří z nich překvapeně vyjekli. Trpaslík se vyděšeně rozhlédl, nervózně si prohrábl dlouhý šedivý plnovous a potom jako závodník vyrazil na chorbu. Ve výpravě se nikdo ani nepohnul. Teprve když Trpaslíkovi vzdalující se kroky zcela utichly, vykoktal vedoucí návštěvníků. Ale to vy vypadalo jako. To byl přece Trpaslík! Také ostatní zastávali tentýž názor a zvědavě se proto obrátili na průvodce. Dominik neodolal a chvíli vychutnával napjatou atmosféru. Ano, byl to trpaslík, pravil posléze. Přesně je řečeno zlý trpaslík o tomar. Občas se na tomto hradě zjevuje, ale pro mne je obtížné o tom hovořit. Žijeme v době, která takovým úkazům nepřeje, a jejich propagace by mě mohla stát místo. Ale to je nesmysl, vykřikl vedoucí. Všichni jsme to podivné stvoření viděli. Co mne se týče, jsem ochoten to dosvědčit a třeba i odpřísáhnout. Všichni se k němu přidali a žádali co nejvíce informací. Na oběd už nikdo z nich nepospíchal. Dominik jim vyklopil historku z hradní kroniky a přidal k ní nutný dovětek, že zrádný trpaslík, který se za dobrotu odvěčil mrským činem, nenalezl po smrti klid a stále se zjevuje v místě, jež bylo svědkem jeho podlosti a ničemnosti. Nikdo z posluchačů ani nedutal. Kdybych to neviděl na vlastní oči, bručel muž písmáckého vzhledu. A zjevuje se ten tvor často? O nějaké pravidelnosti nelze mluvit, informoval je Bureš. Ale přesto se mi už podařilo několikrát ho vyfotografovat. Přítomní nadšeně vyjekli. Mohu vám ty snímky ukázat, řekl Dominik. Myslím, že jsou poměrně zdařilé. Vyněl z kapsy průvodcovského pláště o týpku fotografií a dal je kolovat. Reakce byla taková, jakou očekával. Návštěvníci začali prosit, aby jim snímky prodal. – To je těžké, ošíval se průvodce. Nemám k něčemu takovému vůbec oprávnění. – Tohle je zcela mimořádná situace, křičeli jeden přes druhého. Zaplatíme vám, kolik si řeknete. Dominik Bureš dělal ještě chvíli drahoty, ale nakonec si dal říct. 15 korun za fotku se nikomu nezdálo přehnané. Šlo přece o unikátní snímek a reportérská pohotovost si zaslouží být slušně odměněna. Tak se začal zjevovat zlý trpaslík Otomar na hradě Teplíně a zájem o zapomenuté místo neuvěřitelně vzrůstal fotografie šly na dračku. Ale tím pidi popularita zdaleka nekončila. Pod hradem byla znovu otevřena restaurace, kterou před několika lety zavřeli pro nízký obrad. Tentokrát se jí jmenovala u zlého trpaslíka. A vedoucí Světlana Burešová nabízela otomarovi topinky, trpasličí guláš, a hafanovo sousto, a několik dalších pochoutek, připomínajících události, k nímž zde kdysi došlo. Dominik sám začal vyrábět suvenýry, po kterých se vždy jen zaprášilo. Popelníky s trpaslíkem, šálky s trpaslíkem a hafany, jež si mohli děti brát sebou do postýlky. K manželům Burešovým se brzy připojili další podnikaví občané z Podhradí, kteří nechtěli zůstat pozadu a matlali doma sádrové a cementové trpaslíky. Našli se dokonce tací, kteří nabízeli návštěvníkům štěňata z různých voříšků s tím, že jde o přímé potomky Hafana, který zakousl z rádného otomara. Teplín i s přilehlým okolím vzkvétal a začal úspěšně konkurovat slavným hradům a zámkům kde kdo z toho měl nejen radost, ale i dobré vedlejší příjmy. Byla zde však ještě také hlavní osoba. Lilipután Libor Kadleček. Zpočátku se mu role zlého Otomara líbila a lichotilo mu, že vystupuje v hlavní roli. Vadilo mu jen to, že role byla anonymní. Kdyby po představení mohl vystoupit na rampu, klanět se a sklidit nadšený aplaus, Zřejmě by byl spokojen ještě hodně dlouho. Jenomže to právě nešlo. Lidé museli být přesvědčeni, že viděli skutečného trpaslíka, a tak se musel Lilipután před jejich zraky soustavně ukrývat. Seděl ve svém pokojíku za knihovnou, nudil se a čekal na další představení. Něco takového ovšem jeho družné a veselé povaze vůbec nevyhovovalo. Právě ve chvíli, kdy úspěchy dosahovaly vrcholu, zatoužil Kadleček neodolatelně po Praze. Když se o tom zmínil Kastelánovi, nastalo na hradě velké zděšení. Libore, to mi nesmíš udělat, naříkal Dominik. Z rozjetého vlaku se přece nevyskakuje. Všechno báječně funguje a další úspěchy jsou na obzoru. Přece si nemůžeš stěžovat, že bych tě špatně platil. Nebo neplnil to, co jsme si dohodli? Nejde o peníze, vysvětloval Lilipután, ale o to, že se stále častěji dostávám do stresových situací. Jestli mě v životě něco vyloženě deprimovalo, nebyly to komplexy z malé postavy, ale samota. Té jsem se bál víc než nakažlivých nemocí a proto jsem vždycky vyhledával veselou společnost. I s vámi jsem se přece seznámil v nočním podniku a později jsem se střetával v různých divadelních klubech. Všechny komparzisty na Barandově jsem znal jménem a stále jsem byl někde na návštěvě. Díky svým 25 kilogramům toho moc nesním ani nevypiju, takže nebyl žádný problém nehostit. Praha, to je prostředí, ve kterém doopravdy žiju. U vás se schovávám jako zločinec a nesmím výjít ani na balkon, pokud to není ve scénáři. Když mám čas, ozval se Dominik, vždycky jdu za tebou trochu si poklábosit. Ani své ženě se nevěnují tak často jako tobě. Což byla pravda už proto, že Světlanu značně zaneprazňovala prosperující hospoda. Kadleček si však stěžoval i nadále a dokonce požádal o delší dovolenou. Třeba i neplacenou. To nepřichází vůbec v úvahu, zlobil se Dominik. Už si někde slyšel, že by žádala o dovolenou bílá paní nebo bezhlavý rytíř? Jak si to vůbec představuješ? Že se zlý trpaslík Otomar z ničeho nic přestane zjevovat? Nebo že zavřeme hrad i s hospodou? Uvědom si, že jsi nenahraditelný. A co kdyby se pro změnu nějakou dobu zjevoval hafan, který o tom razakousl? Zeptal se s nadějí v hlase Lilipután. O tom se přece v kronice taky podrobně píše. A to se říká, že v malém těle je velký duch, křičel úspěšný kastelán. Ty si vážně myslíš, že by se nároční návštěvníci posadili překvapením na zadek, kdyby ze starého krbu vyběhl čokl a začal štěkat, a nevíš, jak bych ho dokázal přimět, aby zase rychle zmizel, buď by někoho pokousal, nebo začal dávat hostům pac, což by bylo ještě horší. Něco takového, milý Libore, nelze nijak provést. Musíš to tady s námi ještě nějakou dobu vydržet. A já ti slibuji, že se do Prahy vrátíš jako bohatý člověk. Když Kadleček viděl, že nepořídí, rozhodil bezmocně rukama. Žalostně vzdychl a odcupital do svého pokoje. Naděje na cestu do Prahy se však nevzdával. Nežijeme přece ve feudalismu, hudroval nyní už sám pro sebe. A nikdo na světě nemá právo nutit mě do něčeho, co mi nevyhovuje. Že já jsem do téhle díry vůbec jezdil, Mám to snad zapotřebí? Potřebuji zbohatnout? Člověk, který sní denně půlku žemle a kolečko dietního salámu, nemusí schraňovat nějaký majetek? Což byla nesporná pravda. A tak se nelze divit, když nespokojený Lilipután začal plánovat útěk. Uprchnu pod pláštíkem noci, těšil se. A přes les se dostanu k nádraží. Nenápadně naskočím do vlaku a schovám se, aby má cesta nevzbudila v okolí rozruch. Rozhodně nechci Dominika poškodit. Věčně ze sebe dělat strašidlo však dělat nebudu. Bylo rozhodnuto. Libor Kadleček nyní už jen čekal na tmavou bezhvězdnou noc, ve které zmizí steplína. Dočkal se brzy. Na věži odbyla prvá hodina raní, když se definitivně a neodvolatelně rozhodl k útěku. Zbohem teplíne zašpital herec Libor Kadleček se s tebou loučí. Barandovské studio čeká na jeho umění. Načež vyrazil na dobrodružnou cestu. Bez potíží se dostal z hradu. Neměl se čeho obávat, protože všichni obyvatelé vyčerpáni čilou obchodní činností už dávno spali. Proběhl parkem a mřížovým železného plotu se protáhl na cestu vedoucí k vesnici. Ale poté jít nechtěl. Odbočil na polní pěšinu a vydal se k lesu. Byla to velice špatná volba. Libor Kadleček, který byl nucen trávit veškerý volný čas v knihovně nad starými kronikami, nevěděl, co se děje v blízkosti hradu. Nedonesli se mu zprávy o toulavém psu, který v minulých dnech rozsápal v okolí několik ovcí a pokousal dokonce dvě děti. Střetl se s ním proto po všech stránkách zcela nepřipraven. Pojednou stál pes proti němu. Cenil strašlivé stesáky a výhružně vrčel. Těžko říci, jaké měl v té chvíli ještě Lilipután možnosti ale určitě zvolil tu nejhorší. Vyděšeně zapištěl a dal se na útěk. Tím se vlastně sám označil za možnou kořist. A pes tuto nabídku velmi ochotně přijal. Rozběhl se za ječícím umělcem a několika mocnými skoky ho dostihl. V zápětí se zakousl do jeho hrdla. Několik týdnů poté se Burešovi opět stěhovali.